jich velká chvíle, já věřím tomu, že ten čas si trošku prodlouží a vy budete fandit, tak jako na začátku. Jo! Je krásně. Tato akce byla docela velice mediálně rozhlášená. Já musím konstatovat, že byla pozvaná i regionální televize. Nepřijeli, i když si možná mysleli, že když prší, že to máme zrušený. Ale ne, v Žerotíně není nikdy nic zrušený, obzvlášť taková okrsková hasičská soutěž. Nebyly závody. Na startu máme dámy v žerotínských barvách, no samozřejmě. To jsou ty holky, jak jsem je chválil před chvilkou, jak jim to tak strašně sekne. Druhý pokus se jde, samozřejmě po nich jsou taky holky z Hnojic. Vteřin do začátku. Přátelé, chystáme se k velkému startu. Má z vás radost, že takhle aspoň fandíte, je to krása. Žerotín, zlato! Holky, máte našu palíme. Méďo, točíš? Ty vole, zdechlo mu to, kurva. Nevadí, nevadí, vlhko to znáte, ne, když je vlhko. Fakt? To naskočí. To je takový ticho před bouří. Mrdoň, kurva, rozváží. Voda už pršet nebude z nebe, takže počasí nám přeje. Máme ostartováno, holky jsou na place, holky! Jedeme to pro vás! Osobité přání, jedem! Tahej, tahej! Pozbuďte je! To je ono, jedem! Čekáme na vodu! Je to tam, jedeme, holky, stříkejte! Jedu, sila! Poháněte jim to! To nejde, paži, nejde! Jedu, pozbuďte je! Jo! Vodu! Zapomněl hadicu jednu. Kalimeno. Zapomněl hadicu. Nevádí, no zvykne. Malý ty se zapomněl hadicu. Nevádí, malý. Holky, stříkejte! To tam dostříkne, bojuj! Červená. Bohužel. Červený praporek nahoře nám značí, že to byl neplatný pokus. Ale holky zamakaly. Alina, dobře. Čistě to železné. Pojď, pojď, jedu! Pušť to tam, pohulko! Jedem, voda! Holky, držte to! Pozbuďte je pořádně, Žerotín! Pojď! Jo! To jo! Jo! Jenom tu káť vyčerpejte! Přátelé, mě osobně zajímá výkon holek, jak se umístili. Super! Máte na tabuli přístupu do bazénu, ale já se mu zeptat hlavně rozhodčího, kolik že byl ten čas, protože opravdu musím konstatovat, že
34,16, pokud mi dobře hlásí. Přátelé, to tak... Velitel soutěže, přátelé, velitel soutěže, naháníme ho, hledáme ho. Mrdoň! Co? Figo! Už jde, jde. Jak to skončilo? Pardon. To je dobře. Já jsem měl jedna Tak družstva, pozor! Za třetí místo družstvo Želetína. Druhé místo obsadilo družstvo Řídeče. Na prvním místě skončilo družstvo z Liboše. Děkujeme družstvu mužů a přistoupíme k vyhodnocení družstvu žen. Na druhém místě je družstvo z Hrnovíc. A první místo obsadili domácí Želetina. Tímto předávám slovo veliteli okresního starostu. Takže děkuji všem soutěžním družstvům, které se zúčastnili dnešního okrskového kola. A na závěr bych se vás ještě zeptal, máte někdo úraz ve svém družstvu? Ale Genojce se hlásí, takže se pak zastavte u nás, musíme zepsat protokol, jinak zavelím. Pozor! A rozchod! Soutěž Želetín 2007. Dnes nepijem pivo, dneska máme navnitř. Kdo ví, jestli vydržíme do rána. Trocha lihu nikdy neuškodí, koncovina bude pořádná. Vodka, rum a zelená už je v našem těle znát. Vodka, rum a zelená už se vlévá do očí. Ten pivo si udělá, kamarádi.